Opakování násobení a dělení čísly 2, 3, strana 13. Před třetím cvičením jsou žluté rámečky. Co nám tady připomínají? Aha, už to vidím. Připomínají nám, jak se jmenují jednotlivá čísla u násobení a dělení. Takže jak to je? První číslo činitel, druhé činitel, rovná se výsledek násobení, nazýváme součin. Dělení dělenec, dělitel, výsledek nazýváme podíl. Takže ještě jednou, činitel, činitel, součin, udělení, dělenec, dělitel, podíl. A myslím si, že ve cvičení 3 to použijeme, přečteme si zadání. Doplňte do tabulek chybějící údaje. Tak, a už to tady vidím. Činitel, činitel, součin. Takže když máme činitel, činitel, součin, máme co? musíme počítat násobení, dělenec, dělitel, podíl, dělenec, dělitel. Tady to slyšíme, že jde o dělení. Sloupeček A, takže činitel první 6, je to násobení krát druhý činitel 3, 6 krát 3 rovná se 18. Takže to dopíšeme jako součin. B, pozor, chybí nám tady první činitel krát druhý činitel rovná se 14. Takže jak si pomůžeme? Pomůžeme si dělením odzadu. 14 děleno dvěmi rovná se aha, 7. 7 krát 2 rovná se 14. C, sloupeček C, takže první činitel tam je krát, ale chybí nám druhý činitel a součin rovná se 18. Takže jak si pomůžeme tady? 9 krát kolik rovná se 18? Já si myslím, že to je 2, ale můžu si pomoci i dělením 18 děleno 9. Postupně budu přičítat devítku 9. 9 plus 9 rovná se 18, přičítl jsem ji dvakrát ano. Takže to je 18 děleno 9, rovná se 2. 9 krát 9 2 rovná se 18. Tak, sloupeček D, no tak ten už počítat nebudu, tady jenom chybí součin, čili to je jako sloupeček A. Podívám se na dělení sloupeček E. Dělenec 15. Dělení dělitel 15 děleno 3, rovná se 5A. Výsledek je rovná se podíl, čili zapíši. Tak, jedeme dál, sloupeček F. Dělenec nám chybí, děleno dvěma rovná se čtyři. Které číslo vydělím dvěma, abych dostal výsledek čtyři, pomůže mi násobení. 4 krát 2 rovná se 8, takže 8 je hledaný dělenec, 8 děleno dvěma rovná se 4, ano, to je správně. No a ještě sloupeček G, takže tady dělenec je 9, děleno, dělitel chybí, výsledný podíl rovná se 3. Které číslo, nebo kterým číslem vydělím devítku, abych dostal trojku. 9 děleno kolika rovná se 3. Takže já si myslím, že to je jasné, že to je 3, protože si dělení v tomto příkladě může pomoci úplně samo. 9 děleno 3 rovná se 3. Výborně. Tak, ještě rychle na řešení. Je to tak, všechno máme správně. Tady je důležité si uvědomit, Jaký typ příkladu se vlastně v té tabulce skrývá a podle tohoto doplnit a dopočítat. Tak dejte se do práce, já si myslím, že to zvládnete.